Dobrá, chlapi, jdeme na to. Konvoj tu bude každou chvíli. All, get in, M113. Roger. Ranče 1, tady konvoj. Jsme na místě, čekáme na váš signál. O'clock. Enemy. Soldier. 50. I got it. Soldier is history.
Ambulance 1 k konvoji, můžete vyrazit. Konvoj volá ochránce, dorazili jsme ke křižovatce, čekáme na vaše pokyny, přepínám. Tady ochránce, vemte to doprava, konec. Soldier is history. Ochránce 1 konvoji, zastavte! Opakuji, zastavte!